Hola amigos, zdraví vás Mikito a vítám vás u dalšího unboxovacího videa na našem kanále. Tentokrát se bude jednat unboxing na kameru ASIE CAM 4000 s verzí Wi-Fi. Tuto kameru jsem se zakoupil už jenom z důvodu toho, že dosahuje kvalit první GoPro kamery a je o několik tisíc levnější, takže jsem si řekl, že to bude určitě dobrá koupě. Předtím jsem koukal samozřejmě na nějaké recenze a takhle a všichni tam si ji vychvalovali, sice ta kvalita těch fotografií není zas tak na tak dobré úrovni, ale ta kvalita toho videozáznamu je dobrá. Nemyslím si, že to můžeme zdržovat a vrhneme se rovnou na ten unboxing teda. Já už ji bohužel teda mám otevřenou, protože na prodejně mi řekli, já jsem si objednal modrou barevnou variantu, ale mě na prodejně řekli, že tam mají bohužel stříbrnou nebo šedivou nebo tak nějakou, takže mi řekli, že ten kryt mi vymění, což znamená, že vlastně jakoby se dá vyměnit tato ta barva tý, přímo té kamerky. Dobrá, jdeme na to, takže si ji rozbalíme. Takhle krásně jednoduše se rozbaluje. A takhle potom jenom vytáhneme takovýhle obal té kamerky a hnedka tady máme tu kamerku, kterou zatím se necháme vedle, zatím ji vezmu, jenom vám ji tak nějak trošku ukážu a dáme si ji vedle, jak vidíte, kamerka je modrá, takhle krásně modrá, takováhle krásná a jinak ta kamerka by měla mít i tohle voděodolný pouzdro, přesně takovýhle. A víte, mám tam ještě takovouhle folii, kterou se potom hnedka odloupneme. Vyndám to ještě z toho voděodolného obalu, aby to bylo, abyste to viděli, jak je vlastně ta kamerka jenom malá a jakou kapesní, nebo je prostě opravdu malinká. Takže si ji dáme stranou a podíváme se přímo do toho balení. Obsah balení by mělo být voděodolný pouzdro, což jsme si vlastně už ukázali, což by mělo být tohleto, je tady takovýhle těsnění a potom by tam mělo být ještě úchyt k tomu voděodolnému pouzdru, úchyt na řídítka jako třeba na kolo, úchyt na helmu, rámeček se závitovými otvory na stativ, což je určitě super, protože to se bude hodit, že to třeba můžete dát na stativ, adaptér na stativ nebo tágo, Víceúčelový úchyt, pásky se suchým zipem, adapter do zásuvky samozřejmě pro nabíjení, USB kabel a nějaký další věcky jako třeba čistící hadřík nebo náhradní dvířka k vodoťosnému krytu, což si myslím, že je tohleto. Tak jo, jdeme na to, rovnou se na to vrhneme. Tak, tady, jak vidíte, máme všechny ty příslušenství, tady potom už ty krabici je zhola nic, tady když tak máte specifikace, kdybyste si chtěli popřípadně přečíst, tak tady vidíte, že to má 12 megapixelový senzor, má to 7, jakoby 7 barev, je to verze Wi-Fi, teda jsem si koupil 1,5 palcovej LCD, jakoby obrazovku, kde vidíte to, co natáčíte, ale já jsem si pořizoval tu verzi s tou Wi-Fi kvůli tomu, že to můžete vlastně ovládat přes mobil a můžete to celý, pokud se nemýlím, i nastavovat přes mobil a hlavně tam vidíte, co nahráváte na větším displeji. A když to máte třeba na stativu a nechce se vám chodit pořád k tomu stativu nebo pořád u nich sedět, popřípadně stát, tak to je rozhodně dobrý. Potom video rozlišení je 1920 na 1080 při 30 fps a při HD rozlišení neboli 1280 na 720 to natáčí 60 fps. A potom na 640p a 480p to natáčí taky 60 fps. Videokodek to má H.264 a potom už jsou takový jenom jako jak dlouho vydrží baterka, což vydrží, měla by teda vydržet 80 minut při natáčení Full HD videa a potom opravdu už jenom takový ty další nějaký věci. Máme tam i konektory, ale to si potom ukážeme zvlášť. Tak vrhneme se teda na rovnou obsah balení. Tady vidíte, já jsem si ještě kupoval náhradní baterii, protože ta baterie by měla údajně vydržet sice 80 minut, ale není to jistý, není to samozřejmě, prostě je to údajně. A tak jsem si pro jistotu koupil ještě druhou baterii, kdyby náhodou mi nevydržela. Další věc je tady ten adaptér samozřejmě do zásuvky pro nabíjení. Jak vidíte, tak tady má i takovýhle světýlko, který označuje, jestli se nabíjí nebo ne. Samozřejmě teďko není v zásuvce. Tady vidíte držák na stativ, který si rozbalíme, protože to mě zajímá, jak vypadá. Takže si ho rozbalíme, trošičku šumu, ale to nevadí. To si dáme pryč.
A tady vidíte, jak vypadá. Vypadá to celkem dobře, že to můžete připojit na stativ, tady se to vlastně jakoby uzavře ta kamerka a tady to můžete připevnit buď z té strany nebo té strany na stativ, pokud se nemýlím, jestli to je trávo, no co si myslím. Další věc, co tady je, tak je tohle ten jakoby připínáček, že to můžete takhle, když to otevřeme a podíváme se na to, tak tady je vlastně, že to můžete takhle přichytit k něčemu, takhle, a tady je vlastně ještě takováhle konstrukce, no, že to můžete k něčemu takhle přichytit a nějak tam připevnit tu kamerku pomocí nějakých těch držáků, které jsou v celém tom balení. Další věc, tady máme takovýhle ty závity na ten stativ, který se určitě budou hodit, protože ta kamerka sama o sobě nemá tyhle ty závity, takže to se určitě rozhodně bude hodit. Vidíte takovýhle malinkatej závitek na ten stativ a potom tady je ještě jeden takovýhle větší, který si taktéž vyndáme z toho obalu, takovýhle větší taky na stativ. Vidíte, že těch držátek je tady opravdu spousta a že tady máme další někam, kde se to dá připevnit. Potom tady máme to ochranný sklíčko, asi teda to vypadá. Jo, tady, nebo ne ochranný sklíčko, ale zadní jakoby kryt, nebo dá se to tak říct. Spare waterproof case backdoor with holes. Tady vidíte, že se to dá v podstatě asi vyměnit za tohlesto to vypadá. Jo, to je přesně tohlesto. Přesně tohlesto na tom zadním vzadu u toho voděodolného pouzdra to máte tady to a to se dá přesně vyměnit. Ještě, že tam máte ještě jedno, což je určitě dobrý, protože pokud byste to třeba poškrábali nějakým třeba potápením ve vodě o korály nebo tak něco, tak určitě se to hodí. Tady vidíte další takovýhle suchozipový taky jako držáky, že se teda asi připevní tohle, to bude asi třeba na helmu nebo popřípadně, to zrovna asi ne, ale dá se to připevnit určitě na helmu, ten držák by tam měl být, to už jsem čet, že tam by měl být uchyt na helmu, takže to jedno z toho určitě bude. Já se omlouvám, že to nevím přesně, který z nich to bude, ale je tady toho opravdu spousta, takže to ani jako v podstatě nejde vědět úplně všechno, co k čemu slouží. Tady dále kromě samozřejmě nějakých uchytů a tak dále, nebo pásek se suchými zipy, tady máme USB kabel, pokud se, ano, je to USB kabel, který zajišťuje přenos vlastně dat do počítače, že se tam můžete přenášet data z počítače, pokud se vám tam nechtějí přenášet ty data pomocí paměťových karet, na kterých se ukládá vlastně ty soubory z té kamerky, tak tady vlastně máte USB kabel, pomocí kterého si to můžete také přenést. A samozřejmě podobně nebo stejně jako u mobilu, tento USB kabel také slouží k nabíjení právě té samotné kamerky. Tak a další, co tady máme, tak je takovýhle čistící hadřík, který si určitě hodí. Je to v podstatě takový ten samý materiál, jako máte na brýle, akorát trošku jemnější, abyste třeba nepoškrábali tu čečku té kamerky, což si myslím, že už se určitě hodí, protože když máte špinavý ten objektiv, tak to není zrovna úplně dobrý. A poslední věc, který tady máme, tak tady je takovýhle manuál právě k té kamerce, co k čemu slouží, jak vidíte, tak tady máte třeba tady dáte vlastně tu kamerku do toho pouzdra a k tomu pouzdru připevníte něco a už to máte na helmě, popřípadně tady k tomu ještě něco připevníte a máte to z boku helmy. Já nevím, že tady můžete dát právě na ty řídítka, jak už jsem říkal, tady to můžete dát i na pásek, což je hodně libový, že třeba když chodíte a chcete třeba pohled z první osoby, ale že byste chtěli, aby to bylo jakoby třeba níž, nebo kdybyste chtěli někoho natáčet, tak tady vidíte, že to je opravdu jako hodně dobrý, že to dát i na pásek. Tady vidíte, že se to dá použít jako kamerka do auta. Když se tady na to podíváte, tak to bylo taky součástí balení, tak tady, že se to dá připevnit vlastně i na čelní sklo auta. Popřípadně potom tady máte i také jakoby co je obsah toho balení, že tady vidíte, že tady je toho opravdu, opravdu hodně a je to teda německy, protože je to prostě německým jazykem a tady vidíte, co k čemu slouží, co, jak čím zapínáte v tom voděodolném pouzdru, co máte mačkat, abyste udělali tu věc, co chcete. A tady máme ten manuál ještě jednou anglicky, jak vidíte, tak tam je opravdu více jazyků a tady máte, že tady je ještě waterproof case, bicycle stand, base 1, base 2, clip, fixed base a tak dále. Máte tady opravdu hodně věcí a tady ještě máte, jak už jsem jednou říkal, jakoby pomůcku, co máte použít k čemu, abyste to připevnili, popřípadně třeba na to kolo nebo na ten pásek, na čelní sklo auta nebo na tu helmu. Tak to by bylo z toho balení všechno, krabičku si můžeme dát stranou. A vrhneme se ještě jednou na detailnější pohled té kamerky.
Vidíte, že tady je takhle v tomhle tom vodě odolném pouzdru, pokud se nemýlím, tak tohle to zrovna je na to, abyste si to připomněli na tu helmu nebo někam takhle, to se ještě musím radši pro jistotu podívat na to, až třeba si to budu chtít někam připevnit. Z toho pouzdra se to rozdělává tak, že tohle to byste měli takhle zmáčknout a tady byste to měli jakoby odendat a takhle jenom otevřít ty dvířka. A tady pak už jenom vydat tu kamerku, která je opravdu, ale opravdu malinká. Když se na to podíváte v poměru toho vodoodolného pouzdra, tak to je opravdu něco jiného. Je to opravdu, třeba když se podíváte na GoPro, tak to má v podstatě podobný, že to vodoodolné pouzdro vám to třeba dvakrát zvětší tu kamerku. Takže tady je v to vodoodolné pouzdro ještě jednou, já si tu kamerku odložím. Tady vidíte ještě jednou to vodoodolné pouzdro. Máte tady opravdu mnoho tlačítek, který můžete používat, co chcete dělat, jaký mod nastavit, v jakém rozlišení chcete nahrávat. A tady máte to připevnění, pomocí kterého tam nejde ta voda a je to utěsněná. Takže se ještě jednou podíváme na tu kamerku samotnou. Jak vidíte, tak takhle zepředu se tady máte zapínací tlačítko, nápis SE 4000 Wi-Fi verze a tady máte ještě logo firmy SEcam. Z boku tady máme konektory USB a HDMI a ještě tady máte slot na paměťové karty, která tam už teda nějaká paměťová karta je, já ji nebudu vyjímat. Tady je ten slot na ty paměťové karty, jak už jsem říkal, tady máte ten HDMI konektor a hned vedle toho máte USB, to HDMI slouží k tomu, že to vlastně můžete připojit k počítači a ten počítač to vidí v podstatě jako webkameru a můžete to nahrávat jako webkameru, což si myslím, že je určitě dobrý a hodí se to třeba na livestreamy. Ze zhora tady máte takovýhle tlačítko OK a takovouhle jakoby LED diodku, dá se říct. Z další strany tady máte přepínání třeba Wi-Fi, nebo když jste třeba v menu a posouváte se pomocí tohohle, tak se posouváte pomocí těch tlačítek, vymačkáte a posouváte se nahoru a dolů. Ze přední strany neboli ze zadní strany tady máme takovýhle display, já si tady odendám tu folii. Tak, super, hnedka si ji odendáme. A vidíte to, že ten display je opravdu malý, že tady máte velký rámečky okolo toho displeje, ale to si myslím, že vůbec nevadí, protože stejně jak si to vlastně většina lidí připojuje, když má tu verzi Wi-Fi, tak si to většina lidí připojuje pomocí toho, pomocí té Wi-Fi na ten mobil a aby viděli, co nahrávají na tom mobilu. My tady sundáme folii z týhle i čočky, protože to si myslím, že je taky dobrá věc, i když jakoby se vám ta čočka aspoň nepoškrábe na jednu stranu, ale stejně jak většinu toho času budete mít v tom vodoodolném pouzdru, aby se vám třeba nepoškodila, popřípadně si k tomu můžete koupit třeba nějakou kapsičku, kam to můžete dávat, když to nechcete mít v tom samotném vodoodolném pouzdru, ale chcete to mít v pouzdru, aby se vám nějak nepoškrábala, popřípadně nepoškodila. Tak, my si zapneme tu samotnou kamerku, abychom se trošku zorientovali v tom nastavení. Jak vidíte, tak tady máte ten efekt rybího oka, já už teda teďko natáčím, tady vidíte, že to je opravdu hodně širokouhlej efekt toho rybího oka a mně se to opravdu hodně líbí, to rybí oko, ten efekt, protože oni existují třeba nějaký na mobily, když máte, tak existují třeba nějaký, dá se říct, jakoby objektivy na ten mobil, které můžete taky použít jako efekt toho rybího oka, ale pořád to není ono. Vidíte, že teď se nám ta kamerka tak nějak pozasnula, je to kvůli tomu, aby vlastně šetřila baterkou a aby se pořád nemusela zobrazovat to, co natáčí, ale už jenom kvůli tomu jsem si pořizoval tu verzi Wi-Fi, protože vlastně potom už máte ten přehled, co natáčí na tom mobilu. Takže to si myslím, že je určitě dobrý. A tady tím tlačítkem OK se teda zapíná nahrávání právě toho natáčení. Vidíte, že ten efekt toho rybího oka je opravdu hodně širokouhlej, že vy to, co vidíte na mobilu, respektive vy to, co vidíte vlastně teďko na displeji, tak tady vidíte vlastně, že teďko, jak když ukážu dolů, tak vy vidíte to, co já vidím na té kamerce, ale přitom vy vlastně vidíte úplně něco úplně jakože míň, protože ta širokouhlost toho natáčení té kamery není taková, jako je právě na té kamerce SEcam 4000. Do menu se dostanete stisknutím tohoto tlačítka vypnutí, podržením ho zase vypnete samozřejmě, takže my když to stiskneme, to bychom se měli dostat do menu,
Teďkon právě jsme se dostali do režimu focení, takže tímhle s tím si vlastně i přepínáte, tímhle s tím tlačítkem na vypnutí si vlastně přepínáte i na režim focení a režim natáčení. Když to zmáčkneme ještě jednou, tak nám to ukáže právě, co jsme natočili, vlastně jakoby taková galerie, a když ještě jednou, tak se dostanete do toho samotného menu, v kterém se pohybujete pomocí těch z těch šipek na boku, jak už jsem jednou říkal. Takže v menu si můžete nastavit rozlišení videa, TV out, neboli že to můžete připojit k televizi, popřípadně i k počítači. Vidíte, že tady máme 6 stránek toho nastavení, takže si tady opravdu můžete nastavit hodně věcí. Máme tady taky HDR efekt, detekce pohybu, zvuk, časový údaj, rozlišení fotografií, kvalita, ostrost, vyvážení bílé, barva, ISO, expozice, stabilizace obrazu. Jazyk, datum a čas, automatické vypnutí, což znamená, že pokud třeba nebudete díl natáčet, že třeba bude ta kamerka nečinná třeba 5 vteřin, tak po 5 vteřinách se vám třeba vypne sama, aby šetřila baterkou. Zvuk tlačítek si můžete vypnout, TV režim, spořič a další hodně věcí. Vidíte, že tady si můžete vlastně i vodoznak nastavit, což znamená, že pokud něco vyfotíte, tak tam budete mít svůj vodoznak. A tady vlastně, že si tam můžete napsat třeba, já nevím, že si tam můžete napsat třeba Mikeyto a tak dále. Režim autokamera, to vlastně znamená, že si zapnete režim autokamery, buď ano nebo ne, ono to samo nějak nerozpoznává, takže si to musíte ručně zapnout. My se teda dostaneme z nastavení té kamerky a pro tohoto video by to bylo opravdu všechno, byl to takovej unboxing / preview, protože jsem vám aspoň ukázal, jak ta kamerka vypadá, popřípadně pokud uvažujete o koupi a uvažujete třeba mezi GoPro a tohle s tou akční kamerkou, nebo také, jestli uvažujete nad akční kamerkou od Sony nebo od HTC, tak určitě skrátně ještě na našem kanále uvidíte brzo taky jako test z té kamerky, jak natáčí, jak fotí, bude to nějaký sestřih právě z těch videí, jak natáčí, bude tam i sestřih z nějakých těch fotek, jak fotí, jak jsou kvalitní ty fotky a tak dále. Dobře, já se tady s vámi pro tohle video zloučím, pokud se vám ten unboxing líbil, určitě omrnete toto video lajkem. Pokud ještě nemáte u nás odběr neboli subscribe, tak je dojel tlačítko odebírat, čímž potvrdíte odběr naší tvorby. Já se vám budu těšit u dalších videí, loučím se s vámi a napište mi do komentářů, jestli třeba jsem vás utvrdil v tom, abyste si tuto akční kamerku koupili třeba místo GoPro. Já se na vás budu těšit u dalších videí a také čekujte naši Facebook stránku, která je dole v popisku videa, stejně jako naše oficiální stránky, které jsou průběžně aktualizovány. Budu se na vás těšit. Adios!